utíkej, utíkej! Yes! Seriál 8 závodů, který láká zejména na unikátní lokality a krásná zákoutí České republiky, nese příznačný název Běhy lesy. Ten třetí z nich se odehrál 2. červencovou sobotu v Ledinsko-Valtickém areálu. Závod oblíbený u běžců i široké veřejnosti nabídl dětské závody a také týmové soutěže. Běháme vlastně v 8 lokalitách po České republice. Tady jsme v Lednici, na Moravě máme ještě Bílou a Vysočinu a potom máme dalších 5 lokalit ještě po Čechách a vlastně běháme se 100% na čerstvém vzduchu a s 80% na měkkém povrchu. Jsou to závody v krásných lokalitách. Lednicko-Valtický areál je od roku 1996 součástí světového dědictví UNESCO a jeho pohádková krajina nabídla běžcům jedinečné pohledy na zdejší památky a přírodní scenérie. Trasu si vybere každý, je tady i pro začátečníky Voltaran, kterým vlastně pomáháme nadaci Nova a dětem s problémy pohybového aparátu. A zúčastnit se může opravdu každý, kočárkáři, seniori, děti. Je to vlastně trasa 4,29 km a může si ji zaběhnout úplně každý, s kočárkem, děti, všichni. A potom vlastně pro zkušenější běžce, tak ty už si můžou zaběhnout 14 km, to je vlastně jakoby kratší trasa, a potom delší 22. Běhám všechny závody, tady ten závod je krásný, běží se to v areálu UNESCO. Dneska je trochu vedro, trochu větší vedro, takže to bude výzva pro všechny. Díky Generali Investments dostane po skončení závodu každý běžec kompletní analýzu svých výsledků. Každý závodník vlastně po závodu, po jakýmkoliv, dostane e-mailem analýzu výsledků, která vlastně ukazuje to, kolik závodníků předběh, jaký bylo jeho průběžný tempo, když běhá víc závodů, když běhá víc sezon, tak má i porovnání s jinýma sezónama, takže to je takový komplexní porovnání. Závody jsou zorganizované tak, aby si je užila celá rodina a běžci všech věkových kategorií. Dopoledne patřilo dětem, odpoledne pak dospělým. Děti vlastně si vyběhly na 500 metrů a na 1000 metrů. Měli jsme strašně moc závodníků, všichni si to moc užili. Akorát jsme teďka vyhlašovali, proběhla i dětská tombola a děti si to všichni, myslím, moc užili. Přestože počasí běžce v skutku nešetřilo, na atmosféře ani účasti se to neodrazilo. Máme vlastně úplně plnou kapacitu, takže jsme moc spokojení a vypadá to na super atmosféru, všichni se usmívají, takže jsme nadšení. Proběhnout se lesy mohou také slovenští sportovci, například už tuto sobotu ve Velké Fatře. Z Lednice se s vámi loučí regionální televize Jih. Co můžete? Kdo to se loní? A kdo by chtěl, aby bylo počasí jako loni? Vás se našlo? Tak, pojďte ze strany na stranu boky. 14 kilometrů závodníků.